Vodáp, zdravím YouTube, zdravím vás. Hele, to, že vypadám jak kabus, to je jedno. Měl jsem boňo. Papám pizzu, je mi fajn. Let's do this. Hele, ukážeme si pět mých nejoblíbenějších tracků. Pět mých nejoblíbenějších tracků, ze kterých vyberu. Prostě vybral jsem pět tracků. A jdem se pustit a ukážem si a řekneme si, proč je poslouchám a proč se mi tak líbí. OK. Hele, teďka je to spíš jakoby týpek než track. A týpek se jmenuje Sumpra. Hele, jeho nejpopulárnější vlastně track, který jakoby známe asi všichni, je z TikToku Cowbell, se to bude. Nebo Cowbell, Cowbell. A je to tenhle. Jo, chápete, to je tenhle track. No, ale von, bracho. Já jsem člověk, co studuje úplně věci do hloubky, víš, co se týče hudby třeba hodně, tak koukám se, jestli třeba tam náhodou nemá ten týpek nějaký ještě jeden track, víš co? Něco, co... Tak jsem se tak koukal, našel jsem Nightmare, což je to krásný track a výborně mě baví. A... Hele, poslouchám rap hodně a tohle to je rap a zároveň s metalem, podle mě trochu, takže si to nemusím. Je to trap metal, myslím, co to mi říká. Jsem si jistý. Už jenom ten beat zní hrozně dobře. My si to dáme na hlas, na booster trošku. Rozumíte mi. Mám hodně takový zajímavý tracky v hlavě prostě a inspiruju se z těch lidí, no. Poslouchejte. Mě jde o tu flow. On tam má tam tři vlastně kategorie, ve kterých má to prostě do tří kategorií rozmyšlenou tu flow. Tohle je první flow. Tohle je druhá flow. Ne, sorry, sorry, sorry. Tohle se byla první celou dobu. Tohle druhá. Třetí. Poslouchejte, jo, třetí. Je to tam do tří kategorií, kde ta flow je úplně jiná. A to se mi mega líbí. Beat je mega. Kámo, ten beat je... Je tam taková, takovej, něco šumivýho, nějaká,
Ty vole, jak kdybyste byli v tunelu, brácho, a jel vlak. A je to slumený, hodně. Tohle je první songa, která se mi mega líbí od něj. Je to na featu s tím týpe, který si takhle. Jo, zandal, ale nemá tak rychlou flow a nebaví mě to. Kdyby to zandal úplně stejně jak on, tak mi to baví. No. To byla první písnička. Jo. Teď se vrhneme na druhou písničku v mém playlistu. A proč ji musím dát teda do top 2? Jdeme chvilku. Tohle týpek. Vemte si Ghostmana. Dejte mu ten jeho hlas. Vemte si Bonce. Spojte ho s Ghostmanem. Tenhle týpek je Bonce s Ghostmanem. Bacho. To poslouchejte. Jinak ten cover je creepy as hell. Open up a tab, I'm out of anesthetic. Another careless act, wind up an alphabetic. Cook up the bullet, I itinerary measure. Say no second hand, lost like shit, no funny. Story of Afghanistan, no go, but with sliding soap just like it's Fight Club. Fame creeping, no show with MJ wearing white gloves. Get the cold sweat frozen, it's irreparable. Feel my eye, I need my ghost, I need my hostess. Vám došlo, co se mi na této písce mega líbí. Určitě jo. A jestli ne, tak si běžte pustit znovu. Možná to pochopíte. K tomuhle nemám co říct, poprvé. Takže tak, prostě ta písnička je podle mě dost jako... Má dost dobrou flow. I can't. Je to chytlavý hlavně. OK. Hele, já poslouchám hodně underground, jo. Takže snad vám to nevadí. Druhá písnička je... V Top Galu vyrábíme lehké batohy pro zdravá záda. Vyberte si i vy na www.topgal.cz. Poslouchejte toho songu a dojde vám. Dojde vám, jakoby, o čem to je. Je to smutný a Sedzilla je můj oblíbený artist a vybral jsem si ho. Takže Sedzilla, ten týpek, co má mega dlouhý jméno, byl teďka druhej. A první, ten track, co jsem pustil, no. Jako
to určitě sumpra, to teďka poslouchám hodně, no. No a jdem na to. Až tam musíš jít se zilu, tak mi řekněte. Running for my best. Hele, připomíná mi trochu od Pípa. Ten začátek. A... uvidíte. I'm still running from my past. My heart is fading fast. These dreams are meant to last. Do you tire of the mask? It's okay to not be okay. You let your smile fade away. And if we all felt no pain, would the demons stay away? Zilla, I got demons like I'm Constantine. I got ladies gunning dopamine. Bracho. Jak tam naskočil on, prostě víš co. A zandá tam takový to jo jo, tam to jo jo, mě mega baví. A celkově kámo, poslechni si tuhle flow. V tenhle ten moment změní se beat a změní se on. Prostě jakoby Zilla prostě tam přijde. Yeah, we could have been something else, no. But you couldn't bring yourself to feel nothing else, no. No, I'm to the road, team. Drive it to the lake, yeah, push a start. You're running from my problems. Krásný, krásný track. Určitě doporučuji pustit, nebudu pouštět celý. Už se prostě opakuje docela. Dobrá songa, dobrá songa. Ale mi se líbí tohle prostě. To by pěkně tohle to. No, každopádně, to by... Koliká ta brácho? Třetí? No, počkej. Jo, třetí songa. Teďka bude, kámo, underground. Vidíte, že... 3000, jo, na slunce. Chápete mě? Underground, poslouchám underground hodně. Takže tak, další písnička je taky undergroundová. A už je hodně starší, jakoby. Od ostatních, co tady byly. Jo. Je to rok starý, 63 000 sledujících, je hovno na takový slunce, kámo. A prostě tam si poslechnout, bracho. Jenom poslouchejte. Nobility and poverty. I have been a rich man and I have been... Chci říct, že tohle to už jde do trošku metalu, takže se omlouvám. Ale líbí se mi ta změna, on tam rapuje normálně týpek, a pak tam přijde ten týpek, kterýho já poslouchám a rozjebe to. Ten beat je insane, bracho. Poslouchejte ten beat, jako. Víš, takový ten přechod, to mi mega baví. A ono tam bude po celou dobu myslet. Yeah.
crazy, kámo, s tím hlasem. Posloucháte to? To je crazy, kámo, jak to mohl narepovat, nebo jakoby narepovat, jakoby zakřičet, prostě. Teďka zase. Mítáme, proč poslouchám nějaké písničky, brácho. Já doufám, že jo. Že tohle video netočím tak, ale napadlo mi to, že to natočím, prostě. OK, další písnička je taky hodně undergroundová, dámy a pánové. Nebo není? Ty vole, nevím, počkej. Jdem si to pustit. Jedná se o českého umělce. Vaše štěňátko si přidospívá. A nevím, jestli tuhle písničku znáte. PTK, ano. Ano, ale ne váš novej PTK. Nebo jako novej, pičo, chápeš. Víte, jak to myslím. Jedná se o hodně track. Počkej, playlisty. Ona ani vlastně nemá zveřejný na YouTube, jakoby on. Nebo jako má? Nevím. Každopádně, ten ty tracky, 100 slednutí, jo. Asi nejvíc má, to se ti líbí. Ano. Ale jakoby celkově tenhle to EPčko, kámo, nemělo moc slednutí, jo. Jasně. Ale žádnej respekt, je track, který si ve mně udělal respekt, brácho, takže. Ten track, když jsem to slyšel, tak jsem si řekl, jo, Patrik ví, co je flow, Slack ví, co je flow, jako. Sorry. Poslouchejte. ...68 000 zhlédnutí. Říkám underground ještě tohle. Barák za městem, dej mi klid, jsme ve vatě. Střílim to těm hlavám, jako kdybych střílel na teď. Tuka mě nezmaté, neví, co má čekat. Kocel, 500 píčo, sekám to jak segám. Ty peníze, pak peníze jsou pryč, jak je čas. Kdo je pravej, neví se, kdo ti říká plače. Ale přitom nic, přitom žena. Si pozbírat si zabal malej zbytek toho sena. A tráva kope píčo, jako tykrát Maradona. Kuš tu malu tu more, nebo odpadneš do koma. Pak neříkej mi kámo, já neznám tě pro boha. Žádný toj z mojí zóně, žádný toj z mě doma. Mám teď doma moje zóna, moje teritorium. Místo studiu, ve škole jsem trávil ve studiu. Se mnou snad, teď jsme Žijte tu flow, brácho. Já to nechápu, jak to dokážou. Nikdy změnil. U mě doma moje zóna, moje teritorium. Místo studiu, ve škole jsem trávil ve studiu. Se mnou snad, teď jsme tu, na tom zadním sedem let. Mám si peníze na hlavě, jenom jak děláte. Sedím fakt jen na zadním sedem let. Kam se peníze na hlavě, jenom Slack, brácho, Slack. Teďka jsem reagoval na Patrikové adlibs, protože byly velice dobré, ty vole. Ale žádný respekt od nás nedostanete, ne. Sedím v autě, teď na zadním sedadle. Kam se peníze a hlavy jinak děláte. Nech jim dělat je, srdne nezlob se. Ale žádný respekt od nás nedostanete, ne. Zabitej track, fakt mám ho rád. Snad ty vole nedostanu copyright vole za tohle z toho. Doufám, že ne. Je za tam ty předešlý tracky, ty vole. Se nepřemýšlel na tím vůbec. Začalo to nevinně, dneska plní se síně. Plní
hodí se nám sny, všechno jde to normálně. Brachu, je záve povinně, dělat věci spontánně. Určujem si cenu, řekni za kolik a kde. Pevný postavení, respekt žádný není. Mí slova jsou real, žádný hejt mi to nezmění. Mí zlato je pravý, nechci vlasy nastřelený. Koti jste slabí, slager zase slaví. Všude kolem špára, práce když nedává. Jsem v práci, ale jsem ten, co nevstává. Vstávat se mi nechce, jsem ten, co vydělává. Lové nezvládá, všechno rozmrdává. Žil jsem život ředníka, monterky a budík. A půl dne v práci, znáš to, je to klasika. Dneska jiný život, už se mě to netýká. Víc tomu neřeknu, nechám mluvit právníka. Díky. Chci slyšet slaga, kámo. Musím na koncert někdy. Nebo někam, já chci slyšet slaga hrozně. Víte, proč mám rád tenhle track? Určitě vám to došlo, bracho. Tohle je track číslo 4, jdem na poslední track a řeknem si proč. Proč ten track tolik mám rád, jo. Jdem na poslední track, ale musím ho vybrat. Musím ho vybrat, tyba, musím ho najít, hlavně. A je to tady. To je on. Řekneme si, proč je na top 5C. A tak. Tenhle track, to mám... mám fest naposlouchaný, tenhle track hodně. A já nejdu vidět bracho moc, dobrý. Mám naposlouchaný hrozně tenhle track. Je to Resetet H, neboli týpek Central Gangu, neboli BGS, Boofbags. No, lidi co znají ví, je to mega underground track tohle, má to 15 000 lidí, bracho, nechápu jak to. Jo, to je jedna věc, co nechápu, jako, to jsem nepochopil. Každopádně, jdem si to pustit a řekneme si, co mě na tom baví a proč to dávám do... na pátý místo. V první řadě poslouchejte flow, jako má tady. A jako bude mít na konci. Jediný, čemu teď věřím, že jsou všichni fake. Kůle v zádech od lidí, co jsem chtěl záda krejt. Si pusu do rány, snažím se tu s nima bejt. Paranoja hlavě drží od těla ten fake. Kolik z vás se chtělo svíst, kolik z vás mi dalo help. Za mnou stojí jen pár lidí, nepodávám ruku všem. Je mi líp, jak nikdy předtím, rostu z vody každý den. Díky bohu za to, že ty hadi neotraví mě. Nechal jsem mě někde daleko za tím, co žiju teď. Vždycky půjdu rovně, nechci otočit se nikdy back. A když se to stane znova, obrátím to všechno zpět. Včera mě otravili, dneska mám na ně proti jen. Nemůžu mě nikdy srazit zpátky na kolena. Oni nemůžu mě chytit, stáru na dno topit. Znova vidím kolem sebe hady, jejich jedovatý slova. Byli démoni v mý hlavě, utekli pryč jako ona. Chodím s vínem v ruce, na svět koukám přes no láhve. Leju měsíc kuse, když dopiju, vidím prázdně. Naplním jí znova, na chvíli zas můžu smát se. Nevrátím se zpátky, sorry, křičím na ní v dálce. Nejdeš, je to hrozně smutný, nevěřím nikomu z vás. Nelituju, jediný, kdo nebojí, ve mně jsem já. I když je vás tisíc kolem mě, tak já tu stojím sám. Zkoušeli mě sundat dolů, nikdy... Mě nebo ten tak hlavně, protože kámo má... Jediný, kdo má v tomhle tracku, má totální pravdu, kámo. Jediný, kdo nepojebe mě, jsem... Pojebe mě, jsem já, i když je vás... Je on, kámo, a je to každej z nás. Tisíc kolem mě, tak já tu stojím sám. Zkoušeli mě sundat dolů, nikdy nenechám se zmást. Nikdy neotraví mě. Tohle je insane, bracho. A ty jeho kérky, co má na krku, to se nepochopil, to vypadá mega dobře.
No, prostě jsem teďka do toho mega zapek. Ježíš, můj e-mail. Oh my fuck. Get over here! No, každopádně, hele. Doufám, že se vám video líbilo. Omlouvám se, že jsem, ty vole, byl docela zapeklej. Jak dlouho točím, vůbec ani nevím. Co, more, 26 minut, tak to je konec. No tak děkuji, že jste se dívali. Jdem to na YouTube. Ty vole, potřebuji víc kérek do piči. Já to vidím. Jo, tady. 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 No, asi nějak po tetu, ještě, no, asi bude. No, nejde zatím. Čau.